Nádherný den, já vás vítám u další epizody. V té minulé jsem zmínila nějakých kratičkých 10 minut intenzivního cvičení, které mohou dramaticky změnit, pošťouchnout vaši fyzickou kondici a nejenom fyzickou kondici, ale i celkově vaše zdraví. A přišla spousta dotazů a hrne se na mě jeden za druhým ve smyslu, má těch 10 minut vůbec cenu cvičit? To si pište, že má. A nejenom těch 10 minut. Pokud nemáte ani těch 10 minut, vždycky říkám, že 5 minut je víc než nic. Proč to může fungovat? My ženy si často myslíme a čekáme na nějakou vhodnou chvíli, ideální příležitost, až nebudeme unavené, až nebudu mít tolik práce, až budu mít doma uklizeno a tak dále, tak teprve potom si na sebe udělám čas. A hlavně máme v té hlavě nějakým způsobem zakódováno, že pokud trénink není nějakým způsobem dlouhý, intenzivní, plus minus, obvykle zmiňujete půl hodinu, alespoň půl hodinu, tak nemá vůbec smysl. Dejte si to ale na misky vah. S čím tu půl hodinu budu srovnávat? Srovnávám ji s tím, že neudělám nic? Tak potom jasně, ta půl hodina krásně vyhrává. A teď tu půl hodinu srovnejte třeba s těmi 5 minutami. Mám tu půl hodinu? Nemám. Bude 5 minut víc než nic? Bude, protože i těch 5 minut je víc než úplné sezení na gauči a totální jako odevzdání se situaci, že prostě nemám půl hodiny, tím pádem se mi vůbec jako neoplatí ani se zvednout a jít pro sebe něco udělat. Já bych byla moc ráda, abyste to začali vnímat přesně z té druhé strany. Tady mám tu nečinnost a tady mám alespoň těch 5 minut. A teď přichází další myšlenka. Hele, když mám těch 5 minut, a tady blondýna jako říká, že i 5 minut je fajn, tak jak jich já těch 5 minut, jak je využiju? Co tam mám jako dělat? Zase přijde obrovské přemýšlení nad tím, že já vlastně jako nevím co. Vždycky začínám tím, že když nevím, tak to první, co mohu udělat, jsou úplně obyčejné dřepy. Jsou to úplně obyčejné výpady. Jsou to úplně obyčejné kliky třeba o kuchyňskou linku, když vaříte mezi vařením, prostě mezi krájením, mícháním a tak dále. Vždycky se vám tam najde pár vteřin, kdy ty kliky, dřepy, výpady, jakýkoliv cvik vás napadne, můžete udělat. Samozřejmě, že i záleží na té intenzitě. Pokud těch 5 minut využijete proto, abyste třeba opečovali tělo a protáhli, tak mají úplně jiný efekt než to, když těch 5 minut trošičku nakopnete, zatížíte ty svaly třeba právě v těch dřepech nebo v těch klicích a dáte tomu tělu takový jakoby intenzivnější impuls co do té svalové aktivity. Ale pro mě je bod číslo 1 to, že i těch 5 až 10 minut, které se vám, a přiznejme si to, nebudeme si lhát do kapsy, 5 až 10 minut si opravdu bez výmluv najde úplně každá z nás. Tak těch 5 až 10 minut rozbije tu vaši absolutní nečinnost, protože tohle si pro sebe můžeme najít úplně každý den. A to mě dostává ke konzistenci, která je daleko důležitější než jednorázová a nárazová motivace. Kdy se v tom létě rozhodnete, hele, dneska se půjdu projet, protože chci pro sebe něco udělat, tak sednete na kolo a jedete hodinu a půl někde na kole, zničíte se, zrušíte se, další den vás bude bolet 3/4 těla, hlavně teda nohy, a už to nezopakujete. Tak co je zase lepší? Znova, moje oblíbené, misky vah. Je lepší se jednorázově jednou za týden zrušit nějakou, a to nemusí být jenom kolo, ale půjdete si třeba zaběhat, protože se vzbudíte a je vám dobře, řeknete si, OK, dnes je ten den, dnes je ta správná chvíle, to, o čem jsem mluvila na začátku, když čekáme na správnou chvíli, tak přišla ta správná chvíle a já si teď půjdu zaběhat, protože je mi dobře, vzbudila jsem se, fajn, mám energii. A vy si jdete zaběhat jednou, jdete se zaběhat po strašně dlouhé době. A co to znamená pro to vaše tělo? Že vás ale sakra vytrestá, protože ten další den se budete cítit, jak kdyby vás přejel tank. Takže zase tady mám tu intenzivní aktivitu, která trvá pro mě jednorázově nesmyslně dlouho. Jasně, že cyklovýlety a tak dále, léto, o tom nediskutuju. Ale nějaká intenzivní aktivita, že jdete na tom kole se jednoduše v uvozovkách zrušíte. A nebo to, že každý den opravdu si věnuju 5 až 10 minut. Takže zase, jak jsem to říkala, mějme na paměti, že ta konzistence rozhodně vítězí nad tou jednorázovou motivací. Že to je ten důvod, proč ty 5 až 10minutové tréninky mohou fungovat a fungují pro nás ženy obzvláště daleko lépe, než nějaké jednorázové a dlouhodobější cvičení.
ta konzistence toho, že vy to zvládnete udělat každý den, vám buduje ten pozitivní návyk. Buduje vaši identitu toho, že jste někdo, že jste žena, která si na sebe ten čas udělá 5 až 10 minut denně a pro kterou je prostě cvičení opravdu jakoby základem anebo součástí každého dobrého dne. I když jsem unavená, i když mám blbou náladu, i když mě bolí tělo. Protože, jak jsem říkala před chvilkou, těch 5 až 10 minut může vypadat různě. Není mi úplně ideálně, nevadí, chci ale budovat a ukotvovat ten návyk, to znamená, že půjdu denodenně do těch 5 až 10 minut, i když jeden den třeba těch 5 až 10 minut bude vypadat tak, že se budu válet po zemi, budu trošičku skenovat a poslouchat to tělo, budu zjišťovat, kde mu není dobře a co je potřeba protáhnout, kde potřebuji zrelaxovat. Klidně, když budu i zase ve velkých uvozovkách jenom dýchat a tělu dám tu péči a dalších x dní, protože mi bude líp, protože mám třeba lepší náladu, jsem v lepší fázi mého menstruačního cyklu měsíčního, tak v těch dalších dnech to půjde zase jinak. A bude mi líp, tak tím pádem těch 5 až 10 minut využiju tak, že je klidně prodřepuju, proklikuju, provzporuju, nebo si tam dám nějaké výpady, zase znova cokoliv vás napadne, jakýkoliv cvik, který vám proletí hlavou. I kdyby to měl být jeden jediný cvik, který vy budete dělat třeba intervalovým způsobem. To znamená, že si dám 30 vteřin toho cviku a 30 vteřin pauzu. A takhle to zopakuju 5krát dokola. A nepřemýšlejte nad tím, že Ježiš, nic jiného nenapadá. No tak nenapadá, ale to, že vás to nenapadá, neznamená, že to nemůžete jít udělat. Že aspoň založím jakoby ten zvyk na tom, že jdu jeden jediný cvik. Hotovo 20. Vybuduju si klidně na tom jednom jediném cviku, si vybuduju ten návyk. Druhý den třeba kolem mě na sociálních sítích půjde nějaký další cvik, který se mi bude líbit, tak třeba půjdu další 2 dny, tenhle cvik, který se mi líbil, uložila jsem si ho a půjdu zase krůček po kručku kupředu. Ale tohle je vždycky o 1 000 000% lepší, než to, když zůstanete sedět na gauči a neuděláte pro sebe vůbec nic. A věřte, že za 5 až 10 minut můžete pro to tělo udělat obrovský kus práce. Protože můžete si tam dát klidně víc cviků, můžete si prodloužit ten interval, můžu si tam dát interval, který bude třeba na začátku 30 vteřin ten cvik, 30 vteřin pauza, pak to zkusím druhý den, protože si řeknu, hele, to bylo snadné, půjdu trošku dál, dám si 40-20 a popotahuju dál třeba až na 50-10. Když to pro vás bude v pořádku. 50 vteřin mám cvik a 10 vteřin mám pauzu. Máte hodinky, máte mobily, tam si to můžete stopovat. Prostě tady v tomto ohledu to máme v této době tak extrémně snadné a pořád si tam stavíme jenom nějaké překážky a bubáky, ale my sami. To tělo vám poděkuje. Protože těch 5 minut je prostě a může být krásných a relativně dlouhých, když ten trénink opravdu takovýmto způsobem v uvozovkách napálíte. I za 5 minut se můžete nádherně zadýchat. I za 5 minut můžete zapojit úplně všechny svaly toho těla a můžete si k tomu vzít činky, můžete si najít 5 cviků nebo si vzpomenete na 5 cviků, které pojedete bez pauzy po minutě. Jeden cvik, 1 minuta a za 5 minut máte krásně odcvičeno a uvidíte, jak vás to nakopne. Nakopne vám to energii, nakopne vám to i to sebevědomí, že to dokážete zvládnout, protože prostě a jednoduše jste těch 5 minut ten první den dala, dáte je druhý den. Když poměním cviky, protože třeba ten první den jsem to přehnala, vzala jsem velkou zátěž, druhý den si dám trošičku něco odpočinkového. Ale těch 5 až 10 minut zvládnete i na dovolené znova jednoduchými cviky. Nechci, abyste si na dovolenou brali nějaké zátěže, nebo já nevím, i karimatky, to je jako, ne, proč? Nevejdou se, nevezmu si to, někdo to tak má, na dovolenou si to bere, super, kdo nechce, nemusí, protože znova se můžete vrátit k těm dřepům, výpadům, klikům a ty můžete dělat úplně všude, bez jakékoliv pomůcky. Takže si tam jenom nestavějte všechny ty možné překážky a bubáky, které my ženy si tam dokážeme nastavit a říct si, že těch 5 minut prostě nemá význam. Já jsem si to myslela taky. Roky rokoucí mi to drželo zpátky, protože jsem si říkala, že to musí trénink trvat aspoň 30 minut, hodinu, tak jsem potom vždycky začala chodit na nějaké skupinové lekce, ať už TRX, nějakých tanců a tak dále. Bylo to 1, 2krát týdně, pak jsem onemocnila, že jo, pak z toho vypadnete prostě a už se těžko vracíte zpátky. Já si myslím, že to známe všechny. Do jedné. Ale když začnu na těch pár minutách, tak je zvládnu denodenně a mohu tak krásně
nastavit ten svůj vlastní zvyk na to, že to cvičení opravdu patří k mému životu a každodennímu životu. I kdyby to měla být, to je zase jako taková myšlenka, která ale kdyby to měla být jednoduše, kdyby to měla být procházka. Tam ale zase za mě je už jenom to, že se musím nějakým způsobem přelézt, dát si tenisky a tak dále, na 5 minut ven jít, je trošičku, nedává mi to úplně smysl, ale když by to bylo pro vás, bylo by to smysluplné, že prostě chcete jít ven na těch 5 minut, tak prostě nazuju tenisky a jdu si obejít blok. A nazdar bazar. I v rámci těch 5 minut, když budete obcházet blok, si můžete dát intervalový běh. 30 vteřin běžím, 30 vteřin jdu. A zase to bude mít trošičku jiný význam pro to tělo, trošičku víc to tělo nakopnete. Prostě dá se to udělat bambilionem různých způsobů, jenom si prostě zvedněte a běžte do toho bez těch předsudků, že 5 nebo 10 minut je úplně na nic. Když to spočítáte za ten týden, máte přes hodinu cvičení, když dám třeba těch 10 minut, tak máte přes hodinu cvičení. No a nádhera. Daleko lepší, než když tam nebude vůbec nic, nebo to prostě bude nahodile půl hodina jednou za měsíc, nebo hodina jednou za měsíc, protože se k tomu víc nedostanete. Obzvláště znova teď o prázdninách, kdy ten režim a vůbec ten systém, který fungoval v průběhu toho školního roku, obzvláště pokud máte děti doma školou povinné, tak je prostě úplně jiný. A je potřeba se tomu přizpůsobit a těch 5 až 10 minut napasujete úplně kamkoliv. Takže ty tréninky, kratičké, intenzivní, jsou plně funkční, protože zapojí vaše tělo, protože pro někoho, kdo na tom začíná, nastartujete ten zvyk a vezmete si ho sebou dál i do těch dalších dní, i když to nebude úplně ideální, ale vždycky je to lepší, než zůstat sedět. Mějte se krásně a přesouvám se zase na Hero Hero, kde ode mě dostanete úplně konkrétní cviky, cvičení, mini tréninky a tréninky, které si takhle můžete každý den dát. Těším se na viděnou a naslyšenou u další epizody. Ahoj!